V rámci plánování jsme si připravili týdenní menu a museli jsme u toho postupovat chytře. Jde nám o to, aby jsme uvažovali, že jednotlivé suroviny využijeme na více pokrmů, ale aby jsme s těmi surovinami pracovali chytře a neplýtvali jsme. Začneme třeba kefírem. Využili jsme ho jednak na upečení báječné buchty, ale zbytky kefíru jsme také zpracovali třeba pro nanuky pro děti. Můžeme na ty nanuky využít vlastně veškeré zbytky zakysaných mléčných výrobků, které máme v lednici. Dále tu máme rybu, kterou jsme kupovali v rámci týdenního menu. Tady máme candáta, použili jsme ho v rámci hlavního jídla, takže s nějakou přílohou. Zbytek filetu, který nám zbyl, tepelně upravených, jsme použili do pomazánky. Další maso, které jsme v rámci týdenního menu kupovali a plánovali, byly hovězí kostky. My jsme z nich udělali guláš, do kterého jsme použili ale i zeleninu, v tomto případě papriku. S paprikou ještě pracujeme několikrát. Tady jsme si třeba udělali plněný paprikový lusk s rajskou omáčkou. Papriky se nám objevují i tady v toustové pomazánce, protože nám kolikrát zbyde pečivo a děláme si třeba topinky. V rámci týdenního menu jsme kupovali i vanilkový lusk, který jsme využili na pečení koláče. A my si můžeme i z těch odpadů, vlastně z těch suchých prázdných vanilkových lusků, vyrobit i takový nekonečný vanilkový cukr. Do dózy nasypeme asi kilo krupicového cukru a vkládáme neustále prázdné vanilkové lusky, které nám ten cukr aromatizují. Na závěr mám pro vás souhrnnou radu. Mnoho potravin můžeme zachránit a předejít jejich zkáze tím, že si kontrolujeme pravidelně obsah ledničky a spíšky a můžeme je potom následně zpracovat ještě nějakým způsobem, který jsme si tady teď ukázali, a používat je během celého roku.